Takže ahoj, zkouška dvuku číslo dvě. Ach bože, my tady máme návštěvy tyhle ty všechny lidi, jo. Pozvi sousedy dovnitř, pane. Tak to je nějaká úplně prostě začínající rodinka. Ty se tady seznamuj. Ať máš nějakou kamarádku. No. A ty běž pozdravit nového souseda. Takže to jsou ty moje vytvořený simíci, dva z nich. Který jsem si sem teďko náhodně dala jako běž do nový hry. Abych na tom právě udělala tu zkoušku zvuku. Což já teda teďko doufám, že se mi podařilo. Takže jo.